Tak, zdravím u takového informativního videa. A protože budu nahrávat nový Let's Play brzo ze hry, jak vidíte, Chrono Trigger, tak jsem se rozhodl vám dát tu možnost si tam taky zúčastnit v té hře. Mít tam nějakou roli. Celkem je na výběr 7 postav. Z toho 4 pánský charaktery a 3 dámský. No a vlastně 2 pánský charaktery a 1 dámský už jsou zabraný. Takže máte ještě furt dispozici, že jo, 2 mužský a 2 ženský. No a tohle video je teda takový náborový, kde doufám, že se někdo přihlásí a napíše do komentáře, kým chce být. Tak, abych vám to představil, tak roli Chrona budu hrát já, jakožto hlavní hrdina. Roli Marle bude hrát Pirate Digibanis. A roli Maguse bude hrát Týv Tichý. No a jak vidíte, na tady na tom časovým tom kruhu, tak je tady ještě víc pozic, takže zbývá ještě obsadit někoho do role Robo. Takže pokud někdo bude chtít, klidně ať to napíše. Role Froga je taky ještě prázdná. A vím, no nejsou to lidi, ale co naděláte. No a z dámských charakterů zbývá Luka. A Ayla. Takže si na to mrkněte. No a pokud teda se rozhodnete taky se zúčastnit, tak klidně napište do komentáře, kým chcete být. A ještě taky nezapomeňte napsat, jak se chcete jmenovat. Maximálně 6 znaků. No a můžete se zúčastnit taky mýho dobrodružství mezi nejrůznějšíma světama ve hře Chrono Trigger. Tak já se budu těšit a doufám, že se aspoň někdo přihlásí. Nebo to obsadím sám. Tak zdar.